Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Máme za sebou volební týden. Vítězové jsou již známí. Aktuální výsledky jste mohli sledovat v našem vysílání v textové liště. A tak jen krátké shrnutí. Volební účast v rámci celé republiky byla 65%. Podobná čísla se dosáhla i v Plzeňském kraji. O něco nižší zaznamenali na Domažlicku, a to 63%. V jihočeských Žimuticích měli jako první sečtené hlasy. V našem regionu se nejdéle čekalo na Železnou Rudu a Kašperské hory. Z jižního Plzeňska se do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky dostali dva lidé. Za koalici Spolu Rudolf Salvetr, který měl v okrese Klatovy nejvíce přednostních hlasů. Zakroužkovalo ho 6617 voličů. Druhým úspěšným kandidátem je Marie Pošarová za SPD. Ještě dodám, že v Sušici se společně s parlamentními volbami uskutečnilo referendum o městské nemocnici. Z více jak 8000 voličů svůj názor vyjádřilo 54%. Proto, aby město Sušice aktivně podporovalo zdravotní péči, řeklo ano přes 91%. Chcete vidět více? To bude! Zprávy od Plzně jihu až po Šumu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeji hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně, a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit. A to je všechno.